4D lifting je neinvazivní ošetření, které je vyhledáváno zejména klientkami, které z nějakého důvodu ještě nechtějí začínat s injekčními procedurami, jako jsou výplně a botulotoxin, anebo naopak chtějí tyto procedury něčím doplnit. Jedná se o ošetření, které pracuje s vlastním kolagenem, navodí jeho novotvorbu a nastartuje reparační mechanismy pokožky ve všech jejich vrstvách. Trochu překvapivě se provádí velká část toho ošetření z vnitřku dutiny ústní přes sliznici. Ošetření se stává ze 4 po sobě jdoucích kroků. První krok se odehrává uvnitř dutiny ústní, další 2 kroky potom na povrchu a zakončujeme studeným laserovým peelingem. Ten navodí lehké začervenání pokožky, která se potom během následujících 2-3 dnů může olupovat a zcela se obnoví. Ošetření je zcela neinvazivní, nevyžaduje žádnou rekonvalescenci. Druhý den se můžete vrátit k běžným denním aktivitám. 4D lifting je ošetření, které má celosvětový patent, řadí se ke špičce v oboru a nabízíme ho na naší klinice Eva Clinic v Hradci Králové.